Také v Budějkovicích byl v sobotu 17. srpna k vidění špičkový sport. Tentokrát Extraliga České republiky v požárním útoku. Nádherný stadion, vybudovaný zdejším sborem dobrovolných hasičů, přinesl rovněž líté boje. Ani tady nechyběl starosta města Třebíče Pavel Pacal, který celodenní zápolení zahájil a se zájmem pak výkony hasičů sledoval. Úspěšnými tentokrát byli muži z Mysločovic a ženy z Markvartovic. Výjimečností hasičských soutěží však je skutečnost, že všichni účastníci bez ohledu na výsledek jsou připraveni oblíbený sport přetavit do tolik potřebné praxe. No.